Ahoj všichni, máme tady další video a dneska to budou skandály HMK. Já se vám musím k něčemu přiznat, tady to video točím už po třetí, protože se mi nějak povedlo rozbít si mikrofon nebo mi přestal fungovat, fakt nevím. Každopádně pokud jste viděli Unpopular Opinions video, tak přesně víte, o čem mluvím. Takhle vypadalo i tohle video. Ještě to vlastně bylo horší a já jsem si myslela, že to bylo jenom tím, že jsem jako nedostrčila pořádně ten konektor do toho mikrofonu, tak jsem to jako zastrčila, natočila znova a když jsem to šla teďka editovat, tak jsem si všimla, že to vypadá ještě hůř. Takže mě bylo jasný, že mikrofonem to jakoby bude, ale ne tak, jak jsem si myslela. To je prostě pestrost života a to, že každý den se může posrat úplně něco jiného, ale je teda pravda, že tady to by mě fakt nenapadlo. A zítra odjíždím na hory, takže to teďka musím prostě natočit, sestříhat, aby vám to vyšlo, až já budu na horách. Tak to je jenom takový backstory tohohle videa. Dneska se teda podívám na skandály HMK. Já už jsem v létě točila něco podobného o Shein. A právě jsem i říkala, že Shein v tom, co dělá, rozhodně není sám, akorát tím, jak se rozmáhá ten trend nakupování na internetu a čím dál tím víc lidí spíš objednává věci online, než fyzicky chodí do těch obchodů a tím, jak Shein je hrozně levnej. Tak zkrátka tady ty všechny svinstva dělají nejvíc a nejrychlejc. Ale pokud si tam myslíte, že přestanete nakupovat v Shiinu a začnete nakupovat třeba v HM-ku, Zaře, Bershce a takových obchodech, tak vás asi zklamou, protože vám dneska ukážu, že HM-ko na tom není o moc líp a má taky spoustu různých skandálů, který podle mě nejsou tak profláklý jako skandály Shiinu, ale je to prostě taky problematický. Je mi jasný, že takovýhle podobný video by se dalo udělat o spoustě jiných obchodních řetězců. Já jsem si vybrala HM-ko z toho důvodu, že má ze všech tady těch obchodů největší síť těch obchodů. Teď jsem řekla hrozně moc krát slovo obchod, ale zkrátka má nejvíc obchodů na světě z tady těch různých obchodních řetězců, takže jsem si právě vybrala je. Navíc myslím, že u nás v Česku je HM-ko hodně rozšířený, myslím si, že víc než Zara a další obchody a myslím si, že každý z nás má něco z HM-ka. Takže se právě dneska podíváme na ně. Pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like, odběr, komentář, sdílení. Fakt bych byla moc ráda, kdyby tady to video mělo aspoň 30 000 zhlídnutí, když čím po třetí. Budu prostě hrozně moc ráda za jakoukoliv podporu a vrhneme se na video. Na začátek si zase řekneme něco o historii a vzniku HM-ka, aby se nám tak jako líp podařilo pochopit tu společnost. HM-ko v roce 1947 založil švédský podnikatel Erling Persson. Ten dostal tady ten nápad, když se vrátil ze své cesty po USA, kde viděl právě tady ty řetězce maloobchodů. A ve Skandinávii a vlastně v Evropě nic takového nebylo, takže on si řekl, že to přinese i sem. A ještě ten samý rok otevřel svůj první obchod, ten se jmenoval Hennes, což teda ve švédštině znamená její. A jak už teda z názvu vyplývá, tak se specializoval výhradně na dámské oblečení. A dařilo se mu, lidem se to líbilo a přibývalo jeho obchodu. A v roce 1964 teda byl otevřený první obchod i v Norsku, čímž on překonal prostě hranici Švédska a tak jako vyjel poprvé do světa. A o 4 roky později, v roce 1968, se spojil s Mauricem Witforsem, což byl prodejce loveckého oblečení. A oni teda spojili svoje firmy a začali prodávat jak dámský, tak i pánský oblečení pod názvem Hennes & Mauritz, z čehož teda právě vzniklo H&M. Což je přijde docela zajímavý, myslím si, že spousta lidí tady to neví a vždycky tady ty historické okýnka, které těm skandálům mě hrozně baví, protože to je prostě info, který moc lidí nemá a můžete s tím tak jako vždycky zaflexit a já to teda tady to dělám moc ráda. V roce 1976 pak byl otevřený i první obchod mimo Skandinávii a to teda bylo v Londýně a od roku 1998 se dá objednávat HM-ko i na internetu, což mi přijde docela zajímavý, protože mně to přijde docela brzo. A v roce 2000 byl teda otevřený i první obchod mimo Evropu a byla to teda Fifth Avenue v New Yorku. V roce 2008 přišla taková poslední velká inovace, co se HM-ka týče, a to, že teda přidali i bytové doplňky a vzniklo tak H&M Home. A od téhle doby už to je tak jako víceméně HM-ko, který my známe. Podle posledních zpráv z června tohoto roku
je po celém světě 4801 H&M obchodů a tady ta společnost vytváří 107375 pracovních pozic na plný úvazek. V roce 2019 čistý příjem této společnosti činil 1,5 miliardu dolarů a je to druhý největší obchodní dům na světě. Oni teda pod sebou mají 9 značek. První je mimochodem Inditex, což je teda obchodní dům, který má mimo jiný pod sebou i Zaru. Teď už se teda podíváme na první skandál, konkrétně do ledna roku 2018, kdy velkou kontroverzi vyvolala britská pobočka H&M, když na svoje webové stránky přidali takovou novou kolekci dětského oblečení, která se skládala mimo jiný i z několika mikin a svetrů. A na těch reklamních fotkách byl takovej malej černošský chlapeček, který měl na sobě zelenou mikinu s nápisem Coolest Monkey in the Jungle, což sama o sobě vyvolalo docela kontroverzi, hned si to vysvětlíme. Ještě tomu rozhodně přidalo to, že na některých fotkách byl vedle něj ještě jeden chlapeček, ten už měl teda bílou barvu pleti a měl na sobě oranžovou mikinu s nápisem Mangrove Jungle Official Survival Expert. Společnost hnedka čelila velkým protestům na sociálních sítích. Tohle, jako většina toho, co se na sociálních sítích děje, začalo na Twitteru, kde teda se proti tomu tak jako zbouřili jak celebrity, novináři i zákazníci. A většina z nich právě kritizovala reklamu jako rasistickou, urážlivou, hanlivou, nedbalou. A společnost byla kritizovaná i za nedostatek sociálního povědomí o rasové citlivosti. Protože proč je tady to tak hrozně problematický? Protože reference černochů k opicím se v historii hojně využívala k jejich ponižování, urážení nebo odlišování od lidí s bílou barvou pleti. Zkrátka tady to má hluboký kořeny do minulosti a je to fakt citlivý téma a rozhodně té reklamě nepřidalo ani to, že tohle byl prostě jediný černošský chlapeček, který se v celý té dětské reklamní kampani objevil. Všichni ostatní děti měli bílou barvu pleti a byl tam jeden černošský chlapeček, který dostal přímo tuhle mikinu. A působí to fakt blbě. Jako já nechápu jednu věc a to je to, že nikdo z celého toho týmu si nevšiml, že to je špatně, protože když na něčem takovémhle se pracuje v nějaké takovéhle korporaci, je tam potom tým lidí, který všechny tady ty nové kolekce kontroluje. Všechno, co má jít ven, tak někdo kontroluje. Nechápu, jak je možný, že si nikdo nevšiml, že tohle může být problematický. Po tomhle skandálu s H&M ukončil spolupráci třeba The Weeknd, který s nima měl v té době už 2 kolekce. On teda všechno smazal ze svých sociálních sítí a vyjádřil se, že nechce spolupracovat s firmou, která je schopná něco takového prostě vypustit do světa. V Jihoafrické republice to třeba vyvolalo dokonce protesty. Ty protestující poškodili 6 prodejen H&M, před kterýma teda protestovali, což už mně přijde jako takovej druhej extrém. Ničit cizí majetek mě nepřijde v pohodě. Ale třeba věc, která mě docela překvapila, je, jak hrozně moc kvůli tomuhle klesly akcie H&M, protože jsme teda v lednu 2018 a jejich akcie klesly na nejnižší hodnotu od dubna 2009. Teď se přesuneme na textilní továrny, protože H&M, stejně jako další fast fashion řetězce, mají svoje textilní továrny v zemích s levnou pracovní sílou, jako je třeba Bangladéš, Kambodža, Sri Lanka nebo Myanmar. A podmínky v těchto továrnách bývají většinou dost otřesný a těm lidem jsou vypláceny minimální mzdy a ta práce bývá nebezpečná, protože pracují s různýma chemikáliemi a ty ochranné prostředky rozhodně nejsou na úrovni, která by byla aspoň trošku přijatelná. A já jsem prošla spoustu článků o různých skandálech spojených s továrnama H&M a sestavila jsem takovou časovou osu případů, které mě přišly nejzávažnější. Ono ve finále je to pořád to samý dokola. A tady ty věci, které já vám vyjmenuji, těch bylo mnohem víc v různých dalších továrnách, ale bylo to třeba menší nebo se to nějak ututlalo. A tady to jsou případy, které vypluly nejvíc na povrch. První je z roku 2010, kdy 21 zaměstnanců zemřelo při požáru továrny v Bangladeši. Ty lidi tam většinou bývají dost nahečmaný, většinou tam teda šijou ženy. Je tam jako fakt jedna na druhý, protože
že se snaží minimalizovat náklady a maximalizovat ten zisk, což znamená v tomhle případě ten počet vyrobených kusů, jde se tam fakt jako do obřích extrémů. A samozřejmě tam pracují se spoustou hořlavých materiálů, ať už to jsou různé ty chemikálie, nebo pak ty různé textilie. A když tam prostě něco začne hořet, tak to jde strašně rychle. O rok později, během jednoho týdne, v jedné kambodžské továrně omdlelo přibližně 300 lidí kvůli výparům z chemikálií a špatný ventilaci, což je přesně věc, o které jsem mluvila před chvilkou. Ty baráky nevypadají, že by v nich měla být nějaká továrna a systém nějakých ventilací spíš neexistuje, než existuje. Takže když prostě začnete pracovat s nějakou chemikálií, která má nějaký zápach, tak to tam prostě cítí úplně všichni. A pak druhá věc je, že v těchto zemích je fakt velká chudoba a velká část těch lidí je podvyživená. Pokud prostě nemáte dostatek jídla a ještě pracujete v nějakých takových podmínkách, tak jste prostě oslabený a pak vám stačí méně, než co by stačilo zdravému člověku, aby se vám udělalo špatně. Každopádně zaměstnanci potom uspořádali tribunál o pracovních podmínkách, na který ale se HMK odmítlo dostavit, což prostě je nejvyšší míra pohrdání. Tady prostě není vidět absolutně žádná snaha s tím cokoliv dělat, až do momentu, než se to začne řešit nějakých třeba evropských, amerických médiích. Ale když tím chtějí něco dělat i zaměstnanci, kteří jsou přímo tam, vedení to je prostě jedno, nebo nějakým povolaným lidem, kteří by to mohli změnit, je to prostě úplně jedno. V roce 2012 se HMko dostalo pod velký tlak Anti-Slavery International, aby přerušili vazby s dodavateli bavlny z Uzbekistánu, protože v Uzbekistánu je velký podíl dětský práce, kort na nějakých takovejhlech bavlníkových farmách. Mě někdo volá. Po technické pauze jsme opět zde. Anti-Slavery International teda vyvinula tlak na HMK, aby rozvázali ten pracovní poměr s dodavatelem bavlny z Uzbekistánu, ale HMK se prostě povedlo to jenom zamíst pod koberec a pořád tu bavlnu od těch dodavatelů berou a je to prostě hrozně špatně. V roce 2013 se potom zhroutila továrna v Kambodži, která zásobovala HMK. Back in 2013, I'm sure you know, but in the Rana Plaza in Bangladesh, there was a huge collapse of this factory. A lot of people died, exactly 1,129 people dead, over 2,500 injured. V těch továrnách pracuje prostě velké množství lidí na malém prostoru a když se něco začne dít, tak tam vznikne i obrovská panika. A je to samozřejmě strašný a nemělo by se to vůbec dít. A v roce 2018 vydali Global Labor Justice dvě zprávy, které poukazovaly na každodenní realitu strašného zacházení a zneužívání pracovníků v továrnách HMK a GEPu. Jednalo se teda převážně o ženy, protože zase ty továrny zaměstnávají převážně ženy a jednalo se o továrny v Asii a za vše mohlo podle těch zpráv příliš ambiciózní cíle, které ty továrny musely splnit. Spousta lidí se tam k těm svým podřízeným potom chovali fakt hnusně a o zneužívání se nebavíme jenom v tom sexuálním slova smyslu, ale i v takovém tom pracovním, jakože třeba museli mít nucený přesčasy, nebo jim byly odepírané pauzy na záchod nebo jídlo. Chápete, že vy prostě pracujete u toho stroje a nemůžete si dojít ani vyčůrat? V jedné té zprávě právě citovali Radiku, což je žena, která pracuje pro továrnu HM v Bengaluru v Indii. A ta vypověděla: můj vedoucí šarže přišel za mnou, když jsem pracovala na šicím stroji a křičel: nesplňujete svou cílovou výrobu. Vytáhl mě ze židla a já spadla na zem. Udeřil mě, a to i na prsa. Vytáhl mě nahoru a pak mě znovu povalil na zem a kopl do mě. Radika teda později podala stížnost, ale personální oddělení s tím neudělalo ve finále nic. Tomu jejímu nadřízenému jenom domluvili. Přes tady to, tak prostě to pokračovalo dál. A Radika je teďka tak jako uvězněná v té své práci, která je pro ní za prvý reálně prostě zdravotně nebezpečná,
za druhý tam na ně vyjený obrovský psychický tlak, za třetí se tam k ní někdo chová takhle, jak se k ní chová, a ona tu práci nemůže opustit, protože její manžel zemřel a ona musí uživit svoji fyzicky postiženou dceru. Což je prostě hrozný, protože tohle jsou přesně země, kde je vysoká nezaměstnanost a je fakt problém sehnat práci, a když už nějakou máte, se jí nechcete vzdát ani za cenu toho, že prostě se k vám tak chovají takhle. Nemáte vidinu toho, že seženete jinou práci. Celkem se jednalo o 540 zaměstnanců, který podali nějaké obvinění na svoje vedoucí, ale samozřejmě to číslo lidí, kterým se to dělo, mohlo být jenom v tady těch továrnách mnohem vyšší, ale některý ty lidi se třeba báli a některý v tom neviděli smysl, protože tady těch případů, co se stalo Radice, tam bude mnohem, mnohem víc. A ty lidi prostě viděli, že někdo se s tím snažil něco dělat, ale stejně se nic nezměnilo. A ve finále se nic nezměnilo ani po tady tom, protože přes 500 lidí si tam stěžuje a pořád se to děje. A netýká se to jenom dospělých zaměstnanců, ale i dětí, protože v roce 2016 vyplulo na povrch, že HM-ko spolupracuje s továrnama v Myanmaru, a nebyla to teda jenom jedna továrna, který zaměstnává děti klidně ve věku 14 let a jejich pracovní doba končí klidně v 10 hodin večer. Což je mimochodem nelegální i podle myanmarských zákonů, a je to samozřejmě teda nelegální podle mezinárodní dohody o práci. A tohle teda presklo díky knize, která ten rok ve Švédsku vyšla. Její spisovatelé Moa Karnstad a Tobias Anderson odjeli do Myanmaru, kde navštívili dvě továrny H&M, a tam se setkali třeba s 15-letýma slečnama, jejich pracovní doba končila v 10 hodin večer, se 14-letýma slečnama, který pracovali přes 12 hodin denně, což je opět nelegální, a mluvili tam třeba i se slečnou, která se jmenuje Zuzu, která v jedné z těch továren začala pracovat už když jí bylo 14 let, a ta řekla, že v té její továrně zkrátka zaměstná je každýho, kdo chce pracovat. Čímž prostě naznačila, že nevadí, že jste mladší, klidně můžete pracovat. A zase věc je, že tam je veliká nezaměstnanost a veliká chudoba. V Myanmaru je jedna z nejnižších mest na světě. Za 8-hodinový pracovní den si tam vyděláte od 2,30 liber, což je prostě hrozně malá částka, která nestačí ani na pokrytí základních životních výdajů. Tím pádem děti jsou tak jako nucený pracovat, aby nějak podpořili finančně svoji rodinu. A sice teda Myanmar má nějaký zákony, co se dětský práce týče. Nesmíte třeba pracovat v noci, vaše pracovní doba musí začínat a končit v určitý čas, nesmíte třeba pracovat od brzkých ranních hodin, ale realita je úplně jiná a spousta zaměstnavatelů tady to porušuje, protože se to ve finále až tolik nehlídá. A organizace Oxfam v roce 2015 provedla takový výzkum napříč myanmarskýma továrnama, včetně třeba tý pro H&M, a vyšlo z toho, že spousta tady těch továren nutí svoje zaměstnance, včetně těch mladistvých, k nuceným přesčasům. K přesčasům, za který dostávají moc málo peněz. Navíc H&M-ko není jediná společnost, která má teda v Myanmaru svoje továrny, protože zkrátka je to tam fakt levný. Vyrábí tam třeba i Marks & Spencer, ale ty mají přímo ve svých podmínkách, že jejich továrny nesmí zaměstnat nikoho, kdo je mladší 18 let. Pak tam třeba vyrábí i New Look nebo Primark. Tyhle společnosti mají zase ve svých podmínkách, že ty továrny nesmí zaměstnat nikoho mladšího 16 let. A mají na to i lidi, kteří tam prostě jednou za čas doletějí, jdou se podívat, jak to v těch továrnách funguje, jak to tam vypadá, jak tam se mají ty zaměstnanci. Zase jako můžeme polemizovat nad tím, jak moc to je pravda, jak moc to není pravda, jak moc to tam není jako načančaný, aby to vypadalo dobře, když se tam někdo letí podívat. Ale aspoň tam je jako nějaká ta snaha, když to HM-ko prostě rovnou řeklo, že v Myanmaru jsou prostě takovýhle zákony, ty děti tam můžou pracovat od 14 let, takže to vlastně není dětská práce. To je prostě jenom alibismus, říkejte si každý, co chcete. Samozřejmě, když se přišlo na to, že v myanmarských továrnách pracují teenageři, kteří jsou nucený pracovat přes 12 hodin denně a jejich směny často končí až pozdě v noci,
tak H&M se k tomu vyjádřilo tak, že je to naprosto nepřijatelný a podniknou nějaký kroky. Mně to upřímně přijde jako ty skandály s Shein, kdy se vždycky na něco přišlo a najednou to byl hrozný problém, ale když o tom nikdo nemluvil, tak to nikomu z toho vedení nevadilo. A i přes všechno tohle se H&M snaží tvářit jako hrozně uvědomělá značka, která se snaží o udržitelnější přístup. Akorát tohle všechno je prostě jenom jeden velký greenwashing, což si myslím, že po tomhle videu už nikoho nepřekvapí. Pro ty, co by nevěděli, co greenwashing je, je to pojem, kdy velký korporace se snaží vypadat zelenější, než ve skutečnosti jsou, a velké množství peněz vynakládají na marketingové kampaně, který je mají v očích veřejnosti udělat právě takový jako udržitelnější a zelenější a že se jako zajímají o ekologičnost, ale spíš ty peníze vráží do té kampaně, než aby je vrážely do toho, aby takový skutečně byly. Protože spousta firem si prostě všimla toho, že v posledních letech se lidi čím dál tím víc začínají zajímat o udržitelnost, o to, jaký má dopad nějaká nadměrná produkce. A vědějí, že prostě v tomhle je ta budoucnost, akorát některý se nechtějí vzdát těch svých výdělků a malých provozních nákladů a tak se snaží ze sebe dělat něco víc, než jsou. A samozřejmě mohli bychom se tady dlouze vykládat o etičnosti a neetičnosti greenwashingu. Z právního hlediska je to prostě nelegální, protože to je klamání zákazníků. A H&M s tím má velký problémy. Řeší se v současnosti nějaký spory ohledně greenwashingu a už se kolikrát nějaký spory řešily. V roce 2019 bylo H&M kvůli greenwashingu souzený poprvé, protože vydali svoji ekologickou řadu, která ale vůbec ekologická nebyla. Jejich udržitelná alternativa kůže ve finále byla úplně obyčejná alternativa kůže a udržitelnýho měla na sobě možná ten název. A další jejich výrobky obsahovaly plasty na bázi fosilních paliv, což je přímo ta věc, proti který udržitelná móda a udržitelné značky bojujou. Je to fakt svinstvo, který po sobě zanechává spoustu odpadu. Tady ty plasty se rozpadají na mikroplasty, jsou strašně špatně recyklovatelný a nějak odbouratelný, rozkládají se prostě tisíce let. Pak je to přesně to, kvůli čemu máte třeba ryby plný mikroplastů, protože to jde přesně z těch umělejch textilních vláken, který když vyperete, tak ten odtok té pračky je prostě plný mikroplastů, protože se to tričko ve finále tak jako rozpadá. Navíc informace, které H&M o tady té kolekci poskytlo, tak byly shledané jako nedostatečný, protože třeba ta kolekce popisovala, že je prospěšná pro životní prostředí, což je samo o sobě z principu blbost, taky třeba obsahovala tričko z biobavlny, což si třeba jako můžeme na jednu stranu říct, jo, že super, biobavlna, na druhou stranu tam pak se jako vystanuly otázky ohledně toho, jestli je biobavlna skutečně pro planetu lepší než normální bavlna, protože třeba co se spotřeby vody týče, tak biobavlna spotřebuje mnohonásobně víckrát vody než normální bavlna, protože tím, že teda nesmí být nějak hnojená, tak roste mnohem delší dobu. Na jedno tričko z biobavlny se spotřebuje přibližně 20 000 litrů vody. Takže sice se třeba nepoužívají ty hnojiva, které jsou nějak jako chemický, na druhou stranu, když to zase vezmeme z pohledu té vody, je lepší to tričko z normální bavlny. A teď se jako můžeme hádat o tom, co je pro planetu lepší. Takže říkat, že tady ty trička jsou pro planetu prospěšný, je prostě blbost. Společnost neuvedla třeba ani množství recyklovaného materiálu, když by tam toho materiálu recyklovaného bylo tak dost, aby se stálo jako za to s tím pochlubit, tak by se s tím přece pochlubili. A je sakra rozdíl, jestli třeba v tom tričku máte 5% recyklovaných materiálů nebo 60%. A když máte 5%, jako je to něco, co se vyplatí nějak, nebo je to spíš jenom o tom, můžeme si napsat na tričko, že jeho součástí jsou recyklovaný materiály. Chápete? Jestli to není jenom o tom, aby to hezky vypadalo, než o tom, jestli to skutečně je prospěšný. Do toho ten rok zase praskla nějaká kauza, že H&M vykořisťuje zaměstnance, což není udržitelný snad jako z žádného pohledu. První takovýhle nějaký jejich skandál jsem našla už z roku 2010, kdy laboratorníma testama se zjistilo,
že přibližně 30% jejich nějaký takovýhle udržitelný řady, která se tvářila, že je z organické bavlny, je z úplně obyčejný hnojený bavlny, což je opět klamání zákazníků a opět je to nelegální. A činí to jak H&M-ko vinný z podvodného marketingu. A právě díky marketingu H&M-ko vypadá ekologičtější, než ve skutečnosti je. Já nevím, jestli to pamatujete a nevím, jestli to ještě pořád u nás je. Ale vím, že jednu dobu jste do H&M-ka mohli přinést starý oblečení s tím, že oni ho zrecyklujou a dostali jste od nich za to takový poukaz na nákup. Když se nad tím tak jako zamyslíte, samo o sobě zní trošku zvláštně, protože kdyby jim tak hrozně moc šlo o to, aby se tím oblečením neplýtvalo, aby se nenakupovali zbytečně nový kusy a aby se to oblečení nějak dál využívalo, tak vám přece nedají poukaz na nákup, abyste si koupili další oblečení a prodali se další kusy. Navíc ta společnost, která od nich brala to oblečení na tu recyklaci, potom vydala prohlášení, že H&M-ko si samo určovalo, co jim tam na tu recyklaci pošle a co ne, co se dělo s tím zbytkem, těžko říct. A že hlavně to, co oni dostali, tak rozhodně nebylo všechno to, co se dalo zrecyklovat. Že na recyklaci šlo přibližně 35% toho materiálu, co dostali. A podle odhadů to vypadá, že ze všeho toho materiálu, co H&M-ko od lidí dostalo, se povedlo zrecyklovat přibližně 1%. Celosvětově se zrecykluje přibližně 25% už nevyužívaného oblečení, což je ve finále prostě zase hrozně málo, velká část se pálí. Ale tohle je prostě typický příklad toho, kdy se H&M-ko zase snažilo vypadat hrozně ekologicky, ve skutečnosti jim šlo zase jenom o ten prodej. A v červenci tohoto roku byla u federálního soudu v New Yorku podána žaloba proti H&M-ku za greenwashing znova. Tentokrát ji podala studentka marketingu Chelsea Commodore, která tvrdila, že přeplatila za tričko, který se tvářilo, že je zase nějaký ekologický, udržitelný a ve skutečnosti takový vůbec nebylo. Ona tvrdí, že několik kusů z jejich udržitelné řady se tváří nebo prezentuje se tak, že spotřebovává o 30% míň vody, kdežto ve skutečnosti podle nějakých studií, analýz a tak spotřebovávají o 30% víc vody. H&M-ko se k tomu vyjádřilo, že to je tak kvůli nějaký technický chybě, že o tom samozřejmě zase netušila, že jim to samozřejmě zase hrozně líto. Na druhou stranu to by byla jako velká náhoda a úplně nevěřím tomu po všech těch skandálech, že tam někdo udělal chybu v desetinný čárce, nebo prostě víte co, jako co tady to je. Takže teďka probíhá ten soud, ještě neskončil, doufám, že H&M-ko dostane ťavku, protože spousta lidí se k tady tomu soudu tak jako upíná, že by to konečně mohl být ten bod, kdy se ukáže, že využívat tady ten nějaký greenwashing se fakt nevyplácí a že by to mohlo vyděsit i ostatní firmy, protože samozřejmě zase H&M-ko není jediný, kdo tady to dělají. A že by to mohlo ukázat těm firmám, že ne, že lidi už se na to fakt dávají pozor a že tohle není cesta a spíš než tvářit se udržitelně by se měli snažit být udržitelný. Aspoň o něco víc, než jsou teď. To bude ode mě dneska všechno. Moc doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr. Užívejte si prosinec, vánoční náladu a tak. Když na to koukáte, tak my bychom zrovna měli jet domů z hor. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!